Špičky české vědy, aktuální otázky, odhalená tajemství. Exkurze, přednášky, výstavy, filmy, vědecké kavárny. Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Věda, které rozumíte. Týden vědy a techniky. Děkuji vám. A nyní myslím, že můžu představit tady pana doktora Krištofa Boháčka z Ústavu filozofie Akademie věd České republiky, který vás zasvětí do tajů přednášky, která nese název Achilleův štít jako předchůdce astronomických modelů Země. Já vám přeji příjemný poslech a... Tak, dobrý den, děkuji za uvedení. Ještě jednou vás vítám na jedné z akcí Týdne vědy a techniky. Už mnoho dní nezbývá, ale přesto máte možnost ještě navštívit nějaké jiné přednášky a akce, které Akademie věd v rámci této několika vlastně dvoutýdenního maratonu šňůry přednášek a výstav pořádá. Tak, já se jmenuji Krištof Boháček, jak už řekla moje předřečnice, jsem z Filozofického ústavu Akademie věd, konkrétně z oddělení pro dějiny starší české a evropské filozofie. Budeme se tady zabývat Achilleovým štítem, jaksi s přihlédnutím zejména k těm astronomickým, respektive kosmologickým otázkám. Hned dopředu musím malinko upřesnit, určitým nedopatřením, ne mojí vinou, se do podtitulu dostalo, že to je historická přednáška, tak dočekáte úplně čistě historické téma, tak vás klamu. Já jsem svým vzděláním filozof a klasický filolog a tam se také budeme svými tématy pohybovat, nicméně samozřejmě týká se to do značné míry minulosti. Tak nejprve, než se dostaneme k vlastnímu Achilleovu štítu a vůbec k Homérovi, uděláme si takové opáčko. Tak jestli mě dovolíte, povíme si něco málo z toho, co byste všichni nějakým způsobem měli znát asi ze střední školy, a to jsou tedy ty první predsokratovské modely kosmologické. Tak jako první takový filozof, o kterém vůbec můžeme mluvit, platí, jak jistě dobře víte, Anaximandros z Miletu. Sice asi jste slyšeli něco o Thaletovi jako jeho předchůdce, a od toho vlastně nemáme žádné texty. Čili první filozof, o kterém se dá mluvit sensu stricto, je Anaximandros. Od Anaximandra máme první autentický zlomek, takzvaný zlomek B, ve sbírce Dielse Krantze. Ten nás ovšem nebude zajímat, protože se jedná spíše o, řekněme, metafyzický či ontologický zlomek, a my se budeme tedy zajímat o ty astronomické otázky. Zlomek A10 nám říká, co z věčného plodí teplo a chlad se oddělilo při vzniku tohoto světa, a z toho se utvořila jakási ohňová sféra, neboli tedy koule, víte, řecky sfaira znamená koule, okolo vzduchu obklopujícího zemi, jako kůra okolo stromu. Když ta se otrhla a rozlámala na jakési kusy, povstalo slunce, měsíc a hvězdy. Tak tady máte do plochy promítnutý model toho, co jsem právě četl, čili uprostřed je země v takovém zvláštním tvaru, dříku sloupu, a Anaximandros si zemi představoval jako vlastně část toho typického dorského sloupu, obklopená vlhkým vzduchem, hvězdami a potom právě jakousi sférou, v níž jsou otvory, průduchy, a skrze to vlastně prosvítá to slunce. Ano? Čili to je takový ten základní model, který byste samozřejmě všichni měli znát ze střední školy, a pokud se podíváme na to, jak vypadá Anaximandrův model Země,
jaksi ve zvětšenině, tak ve zlomku A10 a A11 se dozvídáme, že Země je tvarem válcovitá. Její hloubka je 1/3 šířky, tvar je zakřivený, okrouhlý, podobný dříku sloupu. Z jejich rovných ploch po jedné chodíme a druhá leží na protilehlé straně. Čili vlastně Země vypadá jako takový kosmický puk. Jehož horní strana je obydlená, Země je tedy plochá vlastně, že jo, je to placká, která potom dále pokračuje jako takový disk. No a samozřejmě obklopena zase vzduchem a ohněm. O tom, jakým způsobem tu Zemi ten vzduch a oheň obklopuje, jsou spory. Tady máme takový jeden z nejsoučasnějších modelů, který se zabývá zejména současný badatel Der Capri. Tak Capri se domnívá, že ten puk té Země je obklopen jakýmsi válcem vzduchu. Jo, zakládá to mimo jiné tady na tom zlomku A10, kde se dozvídáme, Země pro svou rovnováhu setrvává v klidu, neboť je vyloučeno, aby se to, co je usazeno ve středu a je stejně vzdálené od krajů, pohybovalo třeba jen kousek nahoru nebo dolů nebo do stran. Je nemožné, aby se pohybovalo zároveň v protikladných směrech, takže nutně zůstává v klidu. Pohybujeme se nebo nacházíme se v době, kdy je pochopitelně velkým problémem ta otázka, na čem Země vlastně spočívá. Že? Máme tady ty představy třeba indické, že Země spočívá na želvě, že jo, nebo že je zavěšena na zlatých řetězech, případně, že je přímo na sloupech, které prostě tkví v nějakém podsvětí a podobně. Vidíte, že nakonec Anaximandros s tím sloupem koketuje, že je to vlastně kousek toho sloupu, ale tedy snaží se vysvětlit na základě symetrie a na základě principu dostředivosti, že když bude Země uprostřed, nemá kam spadnout. Že? Čili vlastně je umístěna uprostřed celého toho systému a to je konec konců počátek toho takzvaného geocentrického systému, který, jak víte, potom převzal Platón, Aristoteles, Ptolemaios a který trval vlastně až do raného novověku. Byly tam ty velké spory, pár lidí upálili, že jo, Galileo Galilei, Giordano Bruno a víte, že se na tom konec konců podíleli i badatelé tady z Pražského hradu, Kepler, Tycho de Brahe a další. Jo, čili byly to samozřejmě velké spory, zda teda převládne ten kosmologický model geocentrický nebo heliocentrický a základ toho geocentrického modelu pokládá právě už Anaximandros. Jo? Ta Země je tedy obklopena, jak vidíte, takovým válcem toho vlhkého vzduchu, on je to taková jakási mlha a kolem toho válce se potom vznášejí ty sfajry, neboli tedy ty kruhy, koule, jak to uchopíme, z nich jedna je tedy vlastní kruh měsíce a druhá kruh slunce. Když to srovnáme s tou obvyklou mytologickou představou, tak vidíte, že Země v té mytologické představě je plochá, spočívá právě na těch sloupech, které prorůstají z podsvětí a nebeskou klenbu podpírá Atlas, že? Čili mytologický obr, titán, který tedy musí držet tu nebeskou klenbu, aby nespadla a nerozdrtila Zemi. Vidím na vašich tvářích úsměvy. Na druhou stranu je třeba vzít v úvahu, že ti lidé v žádném případě nebyli naivní nebo hloupí. Vidíte také, že tam je kruh zvířetníků. Čili oni samozřejmě už v této době dělali pozorování. Už v této ten trošku nám nějak tady začíná vypadávat mikrofon, zdá se mi. Už v této době dělali pozorování, už v této době samozřejmě znali souhvězdí, která tvoří dohromady zodiak a ta pozorování trvala velmi už dlouho. V této době už převzali tuto tradici z Blízkého východu. A čili je třeba si jaksi ujasnit, že ten rozdíl mezi vědou a mýtem nespočívá v observacích. Ano, to, že někdo něco pozoruje, zaznamenává, to ještě pořád není věda. To už dělali dávno, když měli tento kosmologický model. Jo? Takhle si představovali Zemi a přitom už dávno pozorovali. Ten rozdíl mezi vědou a mýtem, řekněme, je právě v tom filozofickém založení, čili v tom backgroundu
a v tom správném pojmovém nastavení toho celkového uchopení. Jo? Čili oni samozřejmě už dávno pozorovali, měli záznamy, a to záznamy sahající skrze Babylon tisíce let zpátky, se kterými my se dneska z naší paměti sahající pár set let zpátky vůbec nemůžeme měřit. Jo? Čili chrámové archivy z Babylonu byly velmi důvěryhodné a staré, nicméně oni to nevyhodnocovali způsobem, který my dneska pokládáme za vědecký. Jejich model je tedy samozřejmě odlišný. Anaximandros je ten první, kterého bychom mohli pokládat za někoho, kdo právě používá pojmového aparátu a způsobu, který nám potom umožňuje rozvinout uchopení světa tak, jak ho známe dnes. Tady je tedy to zase jinak znázorněné vysvětlení, proč Země je uprostřed sfér. Volně se vznáší v prostoru podle zlomku A18, nic jí nedrží, ale zůstává nehybná díky stejné vzdálenosti od všeho. Nebeská tělesa pak jsou unášena kruhy a sférami, na nich se jedno každé nachází. Tak, to je zase tedy trošku jiné zobrazení. A teď se tedy podíváme konkrétně na Slunce, Měsíc a případně hvězdy. Čili tady zase máme trošku jinak zpracovaný ten Kupriho model. Vidíte, že tady zase uprostřed je ten puk té Země, kolem je ten válec vzduchu, na kterém nějak jsou umístěné hvězdy, a potom jsou tam ty dva kruhy. Ve zlomku A11 se dozvídáme, že nebeská tělesa vznikají jako kruh ohně tím, že se oddělila od ohně toho původního, ze kterého vznikl svět, od ohně ve světě, a že jsou obklopena vzduchem. Existují průduchy, takzvané póry, důležitý termín pro další vývoj antické filozofie, jakési píšťalovité průduchy, v nich se ukazují nebeská tělesa. To je důvod, proč nastávají zatmění, když se průduchy ucpou. Že? Čili Anaximandros se domnívá, že vlastně venku je oheň a v těch kruzích jsou díry a skrze ty prosvěcuje oheň a slunce. Měsíce jeví jednou jako dorůstající, jindy jako ubývající podle toho, zda se průchody ucpávají nebo otevírají. Čili cyklicky dochází k uzavírání, otevírání toho průduchu a proto vidíme měsíc občas jako srpek, občas jako úplněk. Tak a tady je trošku už složitější situace, se kterou právě pracuje ten Der Capri. Je to zároveň doklad toho, jak vlastně ten Anaximandrův model velmi pěkně funguje. On totiž na první pohled nám to připadá zvláštní, že by Země měla být jako puk a měly tam být ty kruhy a tak dál. Nicméně ono to velmi dobře umí vysvětlit pohyb slunce vlastně po horizontu, umí nám to vysvětlit posun slunce mezi obratníkem raka a obratníkem kozoroha, to znamená zároveň prostě střídání ročních období. Čili když si představíme, že ten velký kruh, který je ten kruh toho slunce, se zasouvá vlastně podél toho celého systému, čili ty dva kruhy se pohybují podél, proti sobě a vlastně ten výchozí stav, který máme na levo, to je situace, kdy vlastně vidíte, že na dneska bychom řekli severní polokouli je léto, čili vlastně slunce se pohybuje někde kolem toho našeho obratníku a ta druhá situace je opačná, slunce se dostane dolů, čili vlastně tady je zima a více to svítí na jižní polokouli. Jo? Čili tím pohybem, tím posunováním vzájemným po stejné ose těch kruhů Anaximandros vysvětluje vlastně změny na nebeské obloze. A celkem dobře to funguje, zejména právě pro oblast Řecka, to víceméně odpovídá možnému pozorování pouhým okem. Máme tomu zase dva zlomky, nebo dvě části zlomku A11. Kruh slunce je 27x větší než Země, čili ten kruh jako takový má větší poloměr než Země. Kruh měsíce 18x. Slunce je nejvýše a kruhy stálic jsou nejníže. Rozumí se je nejdále a proto se nám jeví tak malé to slunce, že? Slunce je stejně velké jako Země podle Anaximandra, ale kruh z něhož vychází jeho průduch, čili ta díra, kterým je vidět, a který jim otáčí, je 27x větší. Tak, zase abychom si nemysleli, že Země jako válec je taková naivní a trapná představa, jenom tak pro srovnání samozřejmě i dnešní kartografie pracuje s průmětem na válec. Jistě, že jiným způsobem, ale v určitých okamžicích je výhodnější promítat to místo na sfajru nebo na kouli, tak na válec.
Čili i to válcové zobrazení vlastně má svoje opodstatnění do dneška. Tak a teď ovšem je třeba se zamyslet nad tím, z jaké perspektivy jsme o tom dosud mluvili. To, co znáte ze střední školy, je vlastně kosmologická perspektiva, jako kdybychom se na tu Zemi a celý systém dívali z rakety, víte? Prostě jako kdybychom byli mimo ten celý systém, že? Tak jsme se na to doposud dívali. Jenomže pochopitelně v té době nikdo takovou perspektivu zaujmout nemohl. Jo? Čili je třeba se zamyslet nad tím, jak to vypadá ze Země. Jo? A tady máme ten náš systém, jenomže trošku pootočen, jo? Čili vidíte, že ta Země je tam jaksi uprostřed, ale také jsou určité výklady, které by vlastně celou tuto část, jo, tu kouli, jakoby toho vzduchu, někdo tam vidí kouli místo toho válce, mohli tedy pokládat za ten puk, za ten disk, jo, a nahoře a dole by potom byl jakýsi příkrov, příklopek, taková čepička přiklopeného vzduchu. To je to, co vidíme napravo. Čili to je trošku jiná rekonstrukce Anaximandrova modelu. Vy zase vidíte celkem nespochybnitelně, je tam, to je explicitně řečeno v těch zlomcích, jak vypadá ta Země, ale nahoře na té Zemi, jako taková čepička, jako takový poklop, je vzduch, mraky a tedy ta nějaká vlhká obloha, která tímhle způsobem nějak tu Zemi jaksi obklopuje, případně by pokračovala i dole do podoby takového vejce, a ty kruhy, o kterých jsme mluvili předtím, tedy potom by obklopovaly to zvenku, ale už by tam nebyl ten válec toho vzduchu. To je poměrně důležité z toho důvodu, abychom to porovnali s tím starším mytologickým modelem. Jo? Když si uvědomíte, že by ten model vypadal tak, jak jsme ho viděli před chvílí, čili ten puk, který je přiklopen tím příkrovem té klenby, respektive teda tím poklopem toho vlhkého vzduchu a kolem toho ten oheň. A uvědomíte si, jak vypadá ten mytologický model, tak když teda si odmyslíme to Atlanta a spousta jiných barvitých věcí, v zásadě to je placka, není to teda puk, jo? Ale u Anaximandra nahoře je konec konců taky placka, že? Potom dolů vedou nějaké sloupy snělem do Tartaru, čili do podsvětí. Tam dole u Anaximandra víme, že je nějaká podivná protiplacka proti Země, o které nic nevíme. No a je to přiklopeno příkrovem vzduchu, za kterým je Aither, jo? Jakási božská zářivá substance, která je přístupná jenom bohům. Vidíte, že ty analogie jsou zjevné, jo? Čili že Anaximandros sice něco zásadním způsobem mění a zakládá, ale že to s tou vědou a filozofií není tak jednoduché, jak bychom v tom středoškolském rozvrhu rádi slyšeli. Čili, že ty návaznosti jsou veliké, že Anaximandros samozřejmě navazuje na tu starší tradici, jak může, respektive, že vůbec není vlastně jasné, kde nám ta filozofická tradice koření a koho bychom měli za toho prvního filozofa pokládat. Čili tyhle ty otázky už jsou samozřejmě poměrně dlouho otevřené a spousta badatelů, včetně mě, se konec konců kloní k tomu, že rozlišit první filozofie nebo filozofii na tom prvním stupni vývoje a jaksi naučnou poezii, epos typu Hesiodos nebo Homeros, je velmi obtížné, respektive nerozumné, a že bychom udělali nejlépe, kdybychom tak jako staří Řekové za základ a první počátek neboli arché pokládali právě Homéra. A to je to, co bude hlavním tématem našeho dnešního setkání, Achilleův štít. Tak, poté, co jsme teda viděli, jací jsou nástupci Homérova modelu, kam to vede u prvních filozofů, podíváme se, jaké jsou Homérovy představy. Nejprve si ale něco řekneme o Achilleovi. Tak, samozřejmě budeme vycházet z Homérova eposu Ilias. A nejprve si něco řekneme o Achilleovi. Achilleus je ten největší homérský hrdina. Na jednu stranu plavovlasá bestie, na druhou stranu ten ideál lehkonohého mladíka.
Řada z vás, i když vidím, že jste tady už důstojnějšího věku často, znáte Achillea z toho hollywoodského stvárnění. V podstatě se dá říci, že pokud se vůbec něco tvůrcům podařilo, tak to byla právě volba toho hlavního představitele. Čili v zásadě se dá říci, že to, co pro dnešní dobu, nebo dobu přelomu století, představuje Brad Pitt, to představoval Achilleus pro svůj řecký kontext. Nicméně, na rozdíl od jaksi hollywoodských tvůrců, kteří vás přesvědčují, že Homer je o dobývání Troje a o vyvrácení Troje a tak dál, tak samozřejmě ti, kteří znají Homéra, čtenáři Homéra, dobře vědí, že Ilias není o dobití a dobývání Troje, ale o Achillově hněvu. Trojská válka trvala 10 let. Celý epos se vejde do několika málo dní, ve kterých se dokonce bojuje pouze 4 dny. Ano? Čili vlastně víceméně poslední rok trojské války zabírá epos Ilias, ale ani vlastně nekončí dobitím Troje. To, že byla Troja dobita, se tam nedozvídáme. Čili celý epos pojednává o hněvu. Hněvu ústřední postavy, kterou je právě Achilleus. Achilleus na jednu stranu je ten hlavní hrdina, na druhou stranu je to také tedy jaksi vraždící mašina, stroj na zabíjení, nejlepší bojovník, kterého, jak už jsem řekl, Brad Pitt stvárnil velmi dobře, ale přece jenom je tam jeden drobný nedostatek, Brad Pitt je příliš stár. Ano? Achilleus, když začala trojská válka, tak mu mělo být necelých 17 let. A jak dobře víte, válka trvala 10 let, čili skončila v době, kdy Achillovi bylo kolem 27 a na to přece jenom Brad Pitt, i když mu nechci křivdit, nevypadá. Jo? Čili jinak je to vcelku věrné zobrazení. Achilleus je tedy postava, která je velmi schopná, konec konců velmi kultivovaná. Je to ten ideál, řekněme, aristokrata temného věku. A jedna z jeho základních charakteristik je, že je velmi hněvivý. Vznětlivý, ano, což je nutné právě pro tu válečnickou výkonnost. No a celý epos Ilias vlastně pojednává o tom, že Achilleovi byl vrchním velitelem Agamemnonem odebrána kořist. Že? V prvním zpěvu se dozvídáme, že Apollonův kněz si vyprosil u svého boha Apollona právo jít požádat o navrácení své dcery, která byla ukořistěná, nechtějí mu to umožnit a proto tedy Apollon vysílá morové šípy na řecký tábor. Nejdříve umírají psi, dobytek a pak začnou umírat vojáci. V tu chvíli vrchní velitel Agamemnon nemá jinou možnost, než ustoupit a dívku vrátit. Že? Pak se Apollon umoudří a mor přestane. Protože to je ale vrchní velitel, tak chce tedy náhradu a sebere Achillovi jeho dívku, kterou získal jako válečnou kořist. Zase se nenechte mýlit hollywoodským scénářem, nejde o to, že by se Achilleus do té dívky zamiloval, je to otrokyně, která je jistě možná sexuálně zajímavá, ale to, o co se jedná, je, že Achilleus byl uražen ve své důstojnosti a cti. Kdyby mu sebrali například vázu nebo ctěného koně nebo jakýkoliv jiný předmět, který slouží jakožto válečná kořist, naštval by se úplně stejně. Jo? Jedná se tady prostě o válečníkovu hrdost. Ta byla uražena a proto je Achilleus rozloben. O tomto hněvu pojednává celý epos. Jo? Achilleus odmítne účastnit se boje. No a dobře, víte, jak to vypadá, když se Achilleus boje účastní. Není radno se mu postavit do cesty. Ve chvíli, kdy ale Achilleus nebojuje, Řekové dostávají na frak, abych tak řekl, a trojský hrdina Hektor vede své vojsko tak dobře, že to vypadá, že nakonec Řekové budou muset odplout, protože neudrží ani svůj přístav. Že? Proto tedy Achilleův přítel Patroklos přemluví Achilla, vezme si jeho zbroj a vede řecké vojáky, aby aspoň trochu odehnal Trojany od toho svého ležení. No a protože Hektor není žádný začátečník, tak velice rychle pozná, že ten, kdo je oblečen do Achillovy zbroje, neběhá tak rychle, jako rychlonohý Achilleus, prohlédne tuto lest a milého Patrokla zabije. Sice se podaří ukořistit Patroklovu mrtvolu, ale nikoli zbroj, do které byl oblečen.
Achilleus tedy zuří, protože jeho nejbližší přítel byl zavražděn nebo zabit ve válce a chce se pomstít, jenomže nemá jak, protože nemá zbroj. Nemá v čem by bojoval. Potřebuje zbraně a zbroj, která by odpovídala hrdinovi jeho kvalit. Že? A proto vyprosí na své matce bohyni Thetis, aby mu zajistila zbroj odpovídající hrdinovýho formátu. Tady máme výjev z řecké autentické keramiky, kdy bohyně Thetis přináší Achilleovi, to je ten nahý muž, který se chystá oblékat, jednotlivé díly té zbroje. To je zejména štít, že? Potom nějaký pás pravděpodobně, tady je tedy ten hrudní kyrys, přilba a ty knémides, čili ty holení zbroj zkrátka, náholenky. Ano? Čili to jsou ty základní součásti té zbroje, které tedy mu vyrobil bůh Hephaistos. Není to zase jen tak ledajaká záležitost, ale vyráběl to Hephaistos. Že? No a my se, a to je to, co nás bude zajímat, velkou část 18. zpěvu zaujímá právě popis toho štítu. Jak ten štít vypadá. A brzy uvidíme, že to není jen tak ledajaký štít, ale že ten štít vlastně je určitým kosmologickým, případně můžeme říci částečně astronomickým modelem. Tak, nejprve ten Hephaistos vytvářel z těch zbraní štít. Štít kulatý a velký a pevný, všude jej dovedně zdobil, při brubu lesklou, trojitou skvělou a k štítu i řemen pobitý stříbrem. Na štítě samém bylo 5 vrstev, čili skládá se z 5 na sebe navazujících postupně ubývajících vrstev a na vrchní ploše vytvářel dovednou myslí i přečetné ozdoby skvělé. Tak tady máme nějaký takový štít, u kterého zejména byste si měli všimnout té vypuklosti, že? Čili toho tvaru toho štítu. On je prostě vypuklý směrem ven, má ten takzvaně konvexní tvar tedy, že? A to pro nás bude významné. Pardon. Na tom štítě je 5 vrstev. Podle té tradice ta první uprostřed je zlatá, druhá stříbrná, třetí měděná, čtvrtá bronzová a pátá železná. Znalci Hesioda si okamžitě vzpomenou, že bylo nějakých 5 pokolení, že? Věk zlatý, věk stříbrný a tak dále a končíme železem. To nepochybně není jaksi nedůležité, neboť postupujeme směrem od středu na okraj a s postupným jaksi postupem na ten okraj také ubývá na ceně toho kovu. To bude pro nás významné, jak uvidíme v průběhu přednášky. Jak to tedy vypadá s tím potenciálem kosmologicko-astronomického modelu? Uprostřed toho štítu Hephaistos znázornil zem. Báň nebeskou, jakož i moře, slunce, jenž únavy nezná, a měsíc v úplňku právě zhotovil všechny hvězdy, tu ozdobu nočního nebe, souhvězdí Plejad a Hyad a silného Oriona, medvěda je muž i vůz, tak často říkají lidé. Točí se na témže místě a pohlíží na Oriona, do proudu okeanových jen on se nechodí koupat. Když se podíváme na model, který byl vyroben roku 1821 královským zlatníkem Filipem Randlem na zakázku George IV., vidíme pokus novodobě vytvořit kopii Achilleova štítu přesně podle Homérova popisu. A vidíte, že uprostřed na té viduté části je uprostřed opravdu znázorněn Helios na svém voze, čili slunce, obklopen těmi různými souhvězdími. Ano? Čili tady máme nějaký měsíc a pak jsou tam ta souhvězdí z toho zvířetníku. A dále jsou tam potom nějaké výjevy, ke kterým se dostaneme dále. Jak vypadá takový typický achajský štít? Ano? Z čelního pohledu vypadá v zásadě tak, jak jsme ho viděli, čili je tam nějaká taková centrální zesílená část, které se mimochodem říkalo kentron. To tam nemáme, ale pro někoho z vás, koho by to mohlo zajímat, které se říkalo kentron. Kentron, víte, znamená žihadlo, ano, ale vidíte, prosím, jo? Kentron znamená žihadlo, ale taky to znamená něco, co je uprostřed,
co je ve středu. Ono uprostřed toho zadečku té včely je to žihadlo a tak dále. A také tam na té vypuklině někdy býval hrot, který se narážel do toho nepřítele tím štítem. Ano? To slovo potom přišlo do latiny, víte, a protože latiníci měli určité problémy s výslovností řeckých slov, tak to přepisovali jako centrum. Řecké kentron je latinské centrum. A ono to centrum toho štítu je to centrum těch našich měst. Vlastně dneska neumíme jinak pojmenovat střed našich měst. Všude víte, že po Evropě se používá to slovo centrum. Ano, čili budete-li používat slovo centrum, vlastně mluvíte o té zesílené střední části achajského štítu někdy z nějakého 9. století před Kristem. Ano? Tak, čili tam je nějaké to kentron, které je nějak umělecky stvárněné a když se podíváme na boční pohled, vidíme, že je velmi často výrazně vystupující směrem do prostoru. Ano? To je pro nás významné. Tady se podíváme ještě na tu konvexní konstrukci toho anglického zlatníka. Vidíte, že i ten štít je samozřejmě velmi výrazně vypuklý. A teď si tady položíme tu jako zásadní otázku, proč je na tom štítě uprostřed na tom kentru znázorněno právě slunce, souhvězdí a vůbec nebeská báň. Že? No odpověď je samozřejmě zjevná. Když se podíváme na to, jak si rekonstruujeme Homérův kosmologický model, tak vypadá právě tak, že Země má tvar placky, na kterou je přiklopen poklop nebeské báně, která zevnitř je vyplněna nějakým vzduchem. Co je potom dolů, je pravděpodobně nějaké podsvětí, o něhož tvaru nemáme žádnou představu. Když to srovnáme s tím štítem, vidíme, že paralela je zjevná. Ten štít v podstatě představuje určitou variantu toho kosmologického modelu, čili vlastně jakési kulaté roviny, na kterou navazuje ta vypuklá část, čili vlastně ten poklop těch hvězd, případně tedy toho vzduchu. Jak jinak byste chtěli na štítě znázornit část nebeskou, než právě uprostřed? Zaprvé proto, že hvězdy, slunce a tak dále, bohové jsou nejváženější, čili mají to centrální místo. Za druhé, protože právě nejvýš je vypuklá. Ano? Čili když si srovnáme Achillův štít jako homerský kosmologický model a Anaximandrův model Země, čili ten homerský je tady nahoře, Anaximandrův je dole, to je ten puk, na který potom navazuje případně jaksi ten poklop. Vidíte, že paralela je zjevná. V podstatě se dá říci, že můžeme chytit homerský model a usadit ho na Anaximandrův puk a máme Anaximandrův model. Ano? Tady potom teda máme ještě srovnání toho štítu, jakožto té vypukliny a tady toho modelu, který jsme viděli, abychom viděli, jak ta paralela přísně odpovídá. Tak, tolik tedy ke kosmologickému modelu Achilleova štítu. Nicméně, na rozdíl od toho Anaximandrova modelu, tím se potenciál Achilleova štítu u Homéra ani zdaleka nevyčerpává. Achilleův štít totiž představuje, vlastně stělesňuje bezprostředně homérský ideál, kterému říkáme kosmos. Co to vůbec kosmos je? Je to vlastně nejdůležitější filozofický pojem, se kterým se u Homéra setkáváme. Kosmos. Co to znamená? Tak, vy to slovo samozřejmě znáte od kosmonautů a tak dále, ale to je vlastně přenesené a může za to ten Homér, že se to takhle používá. Prapůvodní význam slova kosmos je nejbližší zde přítomným dámám, protože vy ho znáte z toho slova kosmetika. Slovo kosmetika vlastně přímo navazuje na ten původní význam řeckého slova kosmos. Slovo kosmos totiž znamená původně šperk, něco krásného, něco, co zdobí. A skutečně řecké slovo kosmétiké označuje obor, který se zabývá krášlením lidského jedince, které tedy řada pozdějších filozofů tak tupí, že Platón a Aristoteles a další si dělají legraci z toho, když si někdo maluje oční víčka a rty a tak dále, že to je prostě zbytečné přikrašlování a tak dále. Nicméně to slovo tam prostě už existuje, dokonce i v tom výrazu kosmetika.
A teď si můžeme položit otázku, proč se používá pro označení vesmíru nebo světa, chcete-li v jeho celku. No, protože v homérském pojetí svět musí být především krásný. Homérský svět je uspořádaný celek, ve kterém není nic ani víc, ani míň, ale všechno je tam přesně tak, jak má být. Všechno tam má přesně své místo, je to dokonale proporčně uspořádaný komplet, tak jako šperk. Dokonalý šperk, když tam něco přidáte, tak je vždycky ošklivější. Kdybyste něco ubrali, je taky něco ošklivějšího, ano. Je to dokonale vybroušený celek, kde prostě je vzájemný jaksi komplex vztahů, které dohromady dělají tu funkční jednotu. A to je právě Homérův svět. Svět, který je dokonalý, protože ho stvořili bohové a drží ho svojí silou při existenci. A jaksi tady tohle toho ideálního celku je modelem Achilleův štít. Čiže ono to pokračuje dále, není to tak, že by tam bylo znázorněno nebe a slunce, ale postupujeme směrem od ideálu kosmu k menšímu a menšímu stupni organizace. Jo? Čili menšímu a menšímu stupni uspořádání vlastně. Jo? Čili to, co navazuje hned na božské sféry, je, jak se dozvídáme, polis, město, svět lidí. Dvojici krásných měst, vidíte, že je důležité, že jsou krásné, protože v homérském světě kvalita je smyslově manifestována a musí být vidět. To, co je funkční a dobré, musí být vždycky zároveň krásné v homérském pojetí. Čili dvojici krásných měst též vytvořil smrtelných lidí sídlo. V jednom byl sňatek a slavné svatební hody, nevěstu z ženské síně tím městem v průvodu vedli za svitu loučí a hlučně tam zvučeli svatební písně. Mladí se točili v tanci a uprostřed zástupu jejich píšťaly zněly a loutny a četné zvědavé ženy stály tam v průjezdech domů a s údivem hleděli na ně. Tak, tady máme první jaksi obraz ideální společnosti lidí. Společnosti, která je svorná. Sledujeme to, co na té společnosti nakonec je nejcennější. Jo? Spojují se dva mladí lidé za účelem plození. Spojují se rody, spojují se majetky, dohromady, bude toho víc, bude bohatství, budou děti, bude se plodit. Vlastně to je ten ideál, ke kterému máme směřovat. Mír, blahobyt, prosperita a plodnost. To je to, co vlastně Homér oslavuje. A to je zároveň to, co je označeno jako nejblíž bohům. Čili svatba, oslava, radost. Ano? Tak, vidíme tady zase jiný obraz toho štítu z toho exponátu Buckinghamského paláce, ve kterém můžete vidět, řekněme, určité prostě pasáže, ve kterých je ta oslava. Ono je to tady špatně vidět, takže potom zase si vybereme trošku jiné zobrazení. Tohle to je vlastně schematické rozkreslení téhož, čili to je ten štít převedený do podoby kresby. A tady vidíme ta znázornění těch oslav. Ano, čili tady je ten svatební pár a tady jsou ti oslavenci kolem. Ano. Pokračujeme ovšem dále v tom procesu kosmézis. Co to je kosmézis? Kosmézis je právě ta tendence energie a pohyb směrem ke kosmu. Čili uspořádávání, vytváření řádu, vytváření nějaké struktury a tak dále. Jo? V dnešní teorii bychom mluvili něco, co probíhá proti jaksi entropii směrem k nějaké informaci nebo něco takového by třeba dnešní teoretikové řekli. Homéros ovšem mluví básnickým jazykem, říká, na sněmu početný lid se shromáždil, vznikla tam hádka, vedli tam spor dva muži stran náhrady za zabitého muže. Vrah slavnostně tvrdil, že zaplatil všechno a lidem důkazy dával. Ten druhý však popíral, že by co dostal, proto si přáli ti dva mít konečný rozsudek znalců. Davy jim přizvukovali, čímž oběma napomáhali. Sluhové krotili dav, pak s posvátném okruhu soudním na hladké kameny již si geronti, to jsou ty starci, kteří soudí, již si geronti sedli a v rukou každý z nich odhlasatele měl žezlo, ze kterým potom pořadě vstávali z místa a veřejně hlásili nález. Také dva talenty zlata tam ležely uprostřed kmetů, aby je dostal z nich ten, kdo pronese nejlepší výrok. Tak můžeme se tady podívat, že tady máte
tu soudní při, jo, stojí tam u toho soudního prostě kamene a je vidět, jak řeční tedy, ano. O co se jedná? Stále jsme v míru. Něco se stalo. Došlo k vraždě. Vznikla tam hádka stran zabitého muže. Nicméně nerozběhne se koloběh krevní msty. Ti lidé jsou ochotni poslouchat zákona. Vidíte, že to je něco, co je zcela centrální pro naší společnost dnes. Vedou se tady spory, jestli církevní restituce ano či ne, a čím se argumentuje, žijeme v právním státě. Pokud nebudeme poslouchat vlády zákona, propadneme se do chaosu. Jo? To jsou přesně ta témata, o které jde Homérovi. Společnost, která je ideální, žije pod vládou zákona. Může se v této společnosti stát, že dojde k vraždě, protože jsme lidé, nejsme bohové. I ten nejideálnější lidský kosmos má vady. Ale společnost, která směřuje k Diovu řádu, poslouchá zákonu a je ochotna se těm zákonům podřídit. Čili oni na to mají mechanismy, oni prostě udělají ten sněm, přijdou tam ty geronti a oba dva ti v té hádce jsou ochotni se jim podřídit. Všimněte si, že říká, oba dva mají právo se vyjádřit, vrah slavnostně tvrdil, že zaplatil všechno, druhý popíral, že by co dostal, přáli si ti dva mít konečný rozsudek znalců, neboli nechají to na tom, jak se dohodnou ti soudcové. Uzná, pokud ten rozsudek půjde proti jeho straně. Jo? To konečné právo má právě ten kmet, který rozhodne. Vládne tam zkrátka zákon. Jo? Teď se podíváme, když to otočíme o 180 stupňů, vidíme, že se situace mění. Je tam nějaké město s hradbami a válečná situace. Jo? Čili na druhé straně té druhé vrstvy, pravděpodobně té stříbrné, vidíme další město, ale toto město je ve válce. První výjev je obležená polis. Okolo druhého z měst dva vojenské tábory stály, zářící zbraněmi svými a chovali úmysl dvojí. Buď to je vyvrátit zcela, neb nadvé rozdělit všechno jmění, jež uchovávalo ve svých zdech to půvabné město. Občané nesouhlasili a chystali zálohu tajně. Na hradbách zatím stály a střehly je manželky milé, útlé děti a s nimi i mužové zesláblí stářím. Tak tady máme situaci, kdy město je obleženo, nicméně pořád ještě se vyjednává. Rozumíte? Sice vojáci přitáhli a hrozí, že se bude dobývat, ale když se zaplatí výkupné, tak k žádné válce nedojde. Čili zatím je stále možné jednání. Lidé se ještě pořád chovají civilizovaně. Je to sice ústup od toho kosmického ideálu, protože momentálně tam hrozí válka, je tam už nesoulad, poměrně výrazný těch dvou stran, nikdo už nechce poslouchat nějakého soudce. Na druhou stranu ten silnější je ochoten se spokojit s polovinou, neboli má ještě rozum, abych tak řekl. Jo? Jak to vypadá, když ten rozum poleví, se dozvídáme na tom čtvrtém výjevu. Schopni vytáhli z města, bůh Ares je vedl a Palas, oba dva ze zlata byli a oděni ve zlaté roucho. Když pak přišli až k místu, jež zdálo se k záloze vhodné, k řece jej sloužila tehdy všem stádům za nápajedla, sedli si právě tam, již oděni v zářící zbroji. Seděli opodál vojska dva zvědi a číhali, zda by spatřili stáda bravu a lesklé loudavé krávy. Stáda se přihnala brzy, dva pastýři kráčeli s nimi vesele na šalmaj hráli, ten úskok včas nevytušili. Měšťané skrytí je zhlédli a přiběhli, zabrali rychle na obou stranách stáda jak skotu, tak hromadu krásných bělosných ovcí a přitom též zabili pastýře stád těch. Či vidíte, že ti obležení první poruší ten mír, chtějí se dopředu zásobit masem a pobíjí pasáky těch obléhatelů, že? Čili prolíjí tu krev a tím přestoupí jakýkoliv zákon. Jakmile se vraždí a prostě nebere se na nic ohled, tak samozřejmě veškeré zákony padají. Proto také pokračujeme, když pak nepřítel zaslech, jak seděl tam před schromaždištěm, ukrav veliký hluk, hned vyskákal na rychlé vozy, stíhal uchvatitele a zakrátko v skutku je dohnal.
Potom stanuli v šiku a válčili na břehu řeky, oštěby kovových hrotů již házeli jedni i druzí. V davu šel svár a hřmot, smrt zhoubná hned svírala muže, živého nezraněného, hned jiného poraněného, dalšího válečnou vřavou již mrtvého za nohy vlekla. Šat, jež na plecích měla, byl zarudlý od krve mužů, stejně jak živoucí lidé se střetali, sváděli boje, mrtvoli padlých mužů se vzájemně snažili vyrvat. Po vypuknutí války zkrátka žádné právo neplatí. Je? Pokračujeme ovšem dále. Na stříbrné vrstvě jsme viděli město. Ale v řeckém světě jsou města obklopena souvislým pásem obdělaných polí. A pole, to je také určitá varianta kosmu. Ano? Lidé vlastně vtiskují řád divoké přírodě tím, že ji obdělávají. Pole mají určitou geometrickou strukturu, jsou tam pravidelné vyorané brázdy, jsou většinou nějak čtverhraná a tak dále a tak dále. Když se podíváte ze zhora, vidíte, že ta obdělaná krajina je vlastně uspořádaná. Jo? Čili nejbližší okolí řeckých měst je stále ještě vlastně nějak geometrizováno. Je tam vlastně ta uspořádající vůle, aktivita toho člověka, která proměňuje tu přírodu v něco, čemu se dnes říká Kulturlandschaft, neboli tedy kulturní krajina. Že? A to je to, o čem mluví Homér. Dále za skyprou nivu tam vytvářel úrodnou půdu, širokou, zoranou třikrát, a četní oráči na ní do kruhu potahy hnali vždy s obratem vzhůru a dolů. Kdykoliv obratem zpět zas dospěli k souvrati lánu, pohár sladkého vína jim do rukou podával vždycky muž k ním přistupující. Kolbrázce vraceli jiní, dychtíce brzy se dostat k té souvrati rozlehlé nivy. Vzadu se černala zem tak podobná zorané prsti, ačkoliv ze zlata byla, což především budilo podiv. Jo, či vidíte, tady je ten popis toho, jak tím oráním se vlastně vnáší, jo, ta pravidelná struktura do té jinak divoké přírody. Vnášíme tam harmonii a řád, která se dá popisovat nějakými matematickými přímočarými liniemi a tak dále. Mimochodem, to orání bylo zásadní i pro obřady zakládání měst. Víte, že třeba ten slavný mýtus o Romulovi a Rémovi je právě dán tím, že jeden z těch bratrů zakládá město, takže vyorá brázdu kolem dokola a řekne, kdo přestoupí tuto brázdu, je můj nepřítel, a i když tu přestoupí o bratr, tak on ho za to zabije. Že? Protože tím zakládá tu neporazitelnost města Říma. V Aténách bylo zvykem každý rok, že archon Basileus, archon, ten vrchní jaksi úředník zodpovědný za kult, jel se spřežením posvátných bíků kolem dokola městských hradeb a vyorával znovu brázdu. Jo, tím dával najevo to ohraničení toho města. Tohle se dělo i v Římě a v dalších městech. Čili prostě ta orba je vnímána i jaksi kultovně a tak dále, jako ta lidská aktivita, která vtiskuje divoké přírodě nějaké základní rozměry světa, který se tím stává vlastně světem kultury nebo civilizace. Pokračujeme z orby směrem ke sklizni. Jo, čili můžete zase vidět, tady je ten kolorovaný štít, na kterém vidíme, jak tady nesou ty klasy, sklízejí obilí a tak dál, čili postupujeme od té orby směrem ke sklizni. Také královský lán tam vytvářel s osením bujným, držíce ostré srpy to obilí kosili ženci, hrstě za sebou řádcích jim od srpů padali k zemi. Jiné zas vazači brali a povřísli vázali v snopy, tři tam vazači stáli a za ženci štíhloucí hoši sbírali požaté hrsti, ty v náručí nesli a rychle vazačům dávali je. Pán pozemku u řádku s nimi stál, měl v pravici žezlo a tiše se radoval v srdci. Sluhové opodál nich jim pod dubem chystali jídlo, zabili velkého býka, jej dělili, ženy pak hojnost mísili ječných krupek a žencům z nich vařili kaši. No, čili tady máte popis toho, co bylo založenou tou orbou, a teď se vlastně sklízejí ty plody, že? Ta práce přináší výsledky. Další část té třetí vrstvy spodobňuje vinohrad. Vidíte, že tady nesou ty koše plné té vinné révy uzrálé. Vinici vytvářel dál sad ze zlata krásný, jenž velmi révou obtížen byl. Zase vinohrad je ideálním modelem prostorového uspořádání. Ty pravidelné řádky,
Když jedete autem a vidíte v té přírodě, jak jsou prostě nějaké nepravidelné keře, remísky, jak to roste, jak chce, ale ten vinohrad je pravidelný, jak podle pravítka, že? Jsou tam ty řádky, kterými se dá procházet. To je vlastně něco, kde musíte vidět tu pořádající mysl člověka. Jo, bez té znalosti, té pravouhlosti a tak dál by ten vinohrad prostě nebylo možné, aby sám vyrostl. Mrak hroznů se na ní černal, v řadách trčely tyče, jen zhotovil z ryzího stříbra. Vidíte, že teda se pohybujeme zase na nějakém tom kruhu. Po obou stranách sadu ved modravý příkop a kolem ohradu stínu. S tím sadem jen jediná pěšinka vedla, po níž se nosiči brali, když z vinice sklízeli hrozny. Po této cestičce dívky a mládenci veselé mysli nosili v pletených koších vždy při sklizni sladké ty plody. Líbezně uprostřed nich hrál chlapec na zvučnou loutnu, s průvodem šel a přitom jim zpívala hodným hlasem krásnou jímavou píseň. K ní mládež tančila, pěla, výskala, vyskakovala a družinu doprovázela. Pokračujeme dále směrem k chovu dobytka. Čili on takový chod dobytka taky představuje určitou variantu kosmézis. Je to domestikovaný dobytek, který původně byl divokým zvířetem a mnoha letou snahou, šlechtěním a domestikováním se z toho zvířete původně divokého stalo krotké, domácí, které samozřejmě nepatří do divoké přírody, ale patří právě do světa lidí. Ta krotkost toho zvířete je právě dokladem té lidské kosmézis, té snahy vytvářet řád. Ano? Dále pak stádo skotu tam vytvořil s přímými rohy. Ze zlata zhotovil plavé a z cínu bělostné krávy, ze dvora s bučením táhlým se zvířata na pastvu hnala podél hučící řeky, kol rákosí, které se chvěje. Zároveň se stády skotu šli čtyři pastýři zlatí, 9 ohařů rychlých je společně následovalo. A teď přichází ten důležitý zlom, jako o kterým se hodně píše v literatuře. V tom 2 strašliví lvy jim lapili řvoucího býka, který byl vůdcem stáda, když vlekli ho nesmírně bučel. Mladí pastýři hned i s ohaři kvapili za ním, když pak roztrhli lvy již kůži statného býka, chlemtali černou krev i s vnitřnostmi. Pastýři marně štvali své rychlé psy a na lva je podněcovali. Kdykoliv měli je kousnout, psi odvraceli se od lvů, velice blízko jen stáli a štěkali, vždycky však couvli. Jo, tady se najednou stýká ten svět lidí s divočinou. Ten lev symbolizuje tu nespoutanou přírodu, která číhá už za keřem na okraji cesty. Jo, oni ženou ty krávy ženou po nějaké cestě a už za keřem na kraji cesty je ten lev. Už tam někde je divočina, rozumí se něco, co nemá člověk pod svojí kontrolou. Jo? Patočka potom má takovou zajímavou interpretaci, že se snaží říci, že tam je významné i to vyhřeznutí těch vnitřností toho zvířete, protože říká, Homéros nám tady ukazuje nějakou takovou hlubokou jako myšlenku v tom smyslu, že ten svět toho člověka, ta uspořádanost a tak dále je věc, která se týká povrchu. Jakmile se setkáme s obnaženou částí našeho těla a jakmile uvidíme zranění, třeba autonehodu a tak dále, okamžitě je pryč ten kosmos. Jo? Je pryč, to celý život se snažíme uspořádat ten svět, matematizovat ho, geometrizovat, ale stačí, aby někoho porazilo auto v tom strašně civilizovaném světě a jsme najednou u homérského křoví, kde na nás vyrazil lev. Je to naprosto stejná situace, jakmile se jenom říznete do prstu, když děláte prostě, krájíte nějakou cibulku, tak se na vás vyvalí ten chaos, jo? Ten opak toho kosmu. A Patočka právě samozřejmě jako na základě svého filozofické pozice se snaží říci, my uvnitř sebe máme chaos především. Jo? My samozřejmě žijeme v rámci kosmu, ale naše vnitřnosti, naše tělesná podstata je chaotická z tohoto pohledu. Jo? My jsme ji prostě nedokázali nějak jako kosmizovat do jisté míry. Jo? Fungujeme pořád stejně jako přírodním způsobem. Tak to je jenom taková zase zajímavá interpretace této pasáže. No a pokračujeme dále. Jdeme na pastviny. Vidíte tady zase pasáčky z holí, s nějakými ovcemi, hrají tam na flétnu a tak dál. To je velice důležité téma.
Protože ve starém Řecku pasáci jsou lidé na okraji, na samém okraji a žijí v divočině. Pasáci žili celý rok stranou od lidí a víte, že většina těch slavných hrdinů jako Herakles, Paris a tak dále má svoje pastýřské období. Zkrátka a dobře, pastýř musel být člověk, který se ubrání divokým šelmám, pokud se zraní, umí se sám vyléčit a tak dále. Čili člověk, který na jednu stranu umí věci, které normální člověk požaduje od lékaře a od prostě jiných specialistů. Na druhou stranu je to takový polodivoký tvor, který žije sám a není prostě integrován do té společnosti a společenských struktur. Jo? Čili to je takové to pomezí mezi úplnou divočinou, kterou představuje prales, a tím světem obdělaných polí, a to jsou právě pastviny. Pastvinu vytvořil též ten přeslavný dovedný mistr, velikou v údolí krásném a plnou bělostných ovcí, ovčíny, pastýřské chýše a ohrady střechami kryté. Teď se dostáváme k určité interpretační obtíži, jak vlastně traktovat to rozdělení těch sfér. Ano? Protože je možné to číst různým způsobem, snažil jsem se vám zatím ukázat, že tam je striktní symetrie, ale jak se brzy ukáže, výklady jsou různé, abych tak řekl. Jo? Čili máte tady jeden výklad, který se domnívá, že každá ta část z těch, řekněme, lepších a horších polovin, měli jsme tam město v míru a pak město ve válce. Měli jsme tam obdělávání půdy a vinici a pak jsme tam měli zvířata, dobytek a pastvinu. Ano? Takže vlastně jsou to, jakoby stále postupujeme směrem od toho kosmu k něčemu divočejšímu a divočejšímu. A že tedy vždycky to má jako jakési tři části, čili nějaký oslava, svatba, soud a v té válce tedy obležení, výpad a boj nebo válka a to samé prostě nějaké orba, sklizení a potom nějaký ten vinohrad a tak dále a tak dále. A nakonec potom, že tam je pasáž se sborovým tancem na závěr a potom Okeanos. Vidíte ale jiný model výkladu, čili říká město v míru, město ve válce, zemědělství, nějaká prostě rostlina, živočišná výroba a vinice, jo? A potom tam prostě máme, pardon, potom tam máme dobytek, ovce a tanec. Čili to rozdělení, jako kdyby už ten dobytek a ty ovce patřily na tu vnější vrstvu. Čili na tom není jednota a podle toho samozřejmě potom se trošku posouvají ty interpretace. V každém případě posledním popisem je popis krajní vrstvy, která popisuje tanec. Já jsem ho tady tak jako pro vás nazval tanec na okraji světa nebo na ostří nože. Dále tam zobrazil Rei, ten přeslavný dovedný mistr, podobný onomu sálu, jenž Daidalos v rozlehlém Knossu stavěl kdys pro Ariadnu tu dívenku s krásnými vlasy. Na něm pak svobodní chlapci a dívky s velkými věny, to je důležité, jsou to bohatí, mladí, nejsou to nějací obyčejní teenageři, ale prostě následníci evidentně aristokratů. Dívky s velkými věny tančily v kruhu a jeden vždy druhého v zápěstí držel. V suknice krásně tkané, jež mírně se olejem leskly, jinoši oděni byli, šat hebounky měli zas dívky. Mimo to dívenky měly i čelenky krásné, to samozřejmě v mykenském světě je symbol ženy a řekněme kněžky, ty čelenky s těmi srpkovitými měsíčními znaky. Chlapci na pásech zdobených stříbrem zas mečíky ze zlata měli. Někdy cvičenou nohou si radostně skočili v kole, čili rituální kolový tanec. Lehce jak hrnčířský kruh, tak do dlaně vhodný, když k němu zasedne hrnčíř a zkouší, zda poběží lehce a hbitě. Jindy zas tančili v řadách a skákali naproti sobě, čili lineární tanec. Jo, zase jsou stohy interpretací o této pasáži, jak popisuje rozdíl mezi mužským a ženským modelem prostě světa, který stělesňují ty mladí na jedné a na druhé straně. Co tady vlastně sledujeme? Sledujeme tady pravděpodobně nějaký přechodový rituál, pravděpodobně zasvěcení do dospělosti, možná do sexuálního života, kterým procházejí ti vybraní mladí z té společnosti a ostatní u toho svědčí.
Je tam shromážděna celá ta společnost a je přítomna tomu zasvěcení. S radostí početný dav kol toho libého tance kol kolem stál. V tom reji i božský pěvec jim k tanci zpíval a na loutnu hrál. Tato pasáž bývá označována za Homerův autoportrét. Jo? V tomto reji i božský pěvec jim k tanci zpíval a na loutnu hrál. Dva kejklíři také tam byli, kteří, když začínal zpívat, se točili v přemetech rychlých. Tento rituál přechodový probíhá ne náhodou na samém okraji světa. Všimněte si, že neprobíhá někde ve městě, ale probíhá na nejvzdálenějším okraji toho známého kosmu. Dál už bude jenom Okeanos. Proč? Pravděpodobně se může odehrávat někde na nějaké náhorní planině, zkrátka na úplném okraji světa, protože ten Homéros tím chce dát najevo setkání dvou lidí, kontakt, případně založení nového stavu, vztahu, je cosi mimo jakékoliv struktury, je zcela nahodilé, chaotické a animální. Jo? Prostě oni sice na to mají rituál, ale na druhou stranu připouštějí, že ti lidé vstupem do světa dospělých a sexuálního života a tak dál vstupují do něčeho, co v pravém slova smyslu jako civilizovat nejde. Proto ten obřad probíhá takhle vystrčeně do té divočiny. Na tyto věci se chodilo do divoké přírody. Jo? To se neodehrává někde na náměstí. Zcela záměrně. Jo? Tak a poslední vrstva, Okeanos, který samozřejmě tvoří hranici, horizont světa, za které už nejde pohlédnout. Veletok Okean též tam spodobil mohutný, silný okolo krajního lemu, kol dokola pevného štítu. Okeanos je vlastně princip proudění, produkce a tak dále, čili on sám ze sebe vytéká a sám se do sebe vrací, je nekonečně plodný, má nekonečný počet dětí, ano, a je to vlastně určitý generativní princip Anzich, proto je tedy na okraji, protože za Okeanos nejde jít. To je vlastně okraj kosmu, za nímž už je právě jenom tato beztvará proudivost, něco, co bychom později mohli nazvat chaosem. Samozřejmě, že Okeanos je nějakým způsobem konkrétní v tom, že má jméno a víme, že má tedy podobu toho proudění a nesmíme si ho představovat jako moře. Je to princip vycházení ze sebe a vracení se zpátky do sebe. Někdy se také víte, že na těch východních zobrazeních se používá ten had, který se zakusuje do vlastního ocasu. Jo? To je vlastně určitá analogie právě vůči tomu homérskému Okeanovi. A teď se musíme položit otázku po té, co jsme prošli celým tím popisem toho Homérova štítu, co nám tím vlastně ten básník sděluje. Že? Tak jedna ta interpretace jsou ty přísné symetrie. Řekli jsme, že u Anaximandra velkou význam má ta matematičnost a ta symetrie. U toho Homéra samozřejmě ta symetrie je významná a celou jsem vás na ní upozorňoval. Na druhou stranu je to také možné číst jako chválu. Čili vidíte, že tady máme ty vrstvy zlato, stříbro, měď, bronz a železo, ale je také možné to vidět jako postupný ústup toho kosmu směrem k té neuspořádanosti k Okeanu. Jo? Čili není to tak, že bychom měli kruh v pravém slova smyslu a ten popis jde stále dál a dál od toho práva a pořádku směrem k větší divokosti, neuspořádanosti, původnosti a vlastně přírodě, která není lidská, která je jako divoká, neskrotná a bez zákonů. Jo, ve středu jsou zákonitosti, podle Řeků nejvíc zákonitosti vidíte na obloze. Řekové oblohu chápali jako geometrii. Matematiku, ty souhvězdí a tak dále se pohybují po pravidelných drahách, které se vrací zpátky, čili je možno je studovat, narýsovat a tak dále. Čili vlastně to uprostřed je skoro čistá matematika. Čím dále se pohybujeme od toho, samozřejmě řecké chrámy jsou pravouhlé, stělesňují ideály a tak dále. Jakmile se začneme pohybovat na polích, tak už jsou tam jenom nějaké ty brázdy, řekněme něco, co je tam trošku uspořádané a potom, když už přijdeme k dobytku a na pastviny, tak tam už prostě jsme víceméně v lůně divočiny, jejíž koncem je právě tedy ta divoká pláň. To je ale přece velmi zajímavé, neboť my bychom si měli uvědomit, kde se pohybujeme. Pohybujeme se v 18. zpěvu Iliady a to je přece válečnický epos. Celé je to o vraždění a ten štít
náleží tomu nejlepšímu zabijákovi ze všech. Že? To je přece štít pro Achillea, to je ta plavovlasá bestie, o které jsme tady na začátku mluvili. A tento hrdina dostane štít, jehož zásadním poselstvím je, že to, co má skutečnou cenu, je mír, nikoli válka. Plození dětí a nikoli vraždění. Řád a nikoli nepořádek. Město a nikoli venkov. Člověk, který buduje a nikoli ničitel. Jo? Nějaká uspořádaná příroda, která něco přináší, která má budoucnost a ne nějaká prostě divočina, pustina, ve které se nedá nic dělat. Jo? Čili vidíte, že vlastně ten básník, přestože je to autor zdánlivě válečnického eposu, tak vlastně ta výpověď je velmi důležitá a je to tedy komplexní obraz světa, nejenom astronomický, ale prostě je to komplexní obraz světa jakožto kosmu, což je samozřejmě něco, co, jak dobře víte, dnešní vědě trochu chybí. Ta fragmentarizace, to rozpuštění do těch jednotlivých oborů nám vlastně zabraňuje vidět ten celek a zejména vidět ten celek jako krásný, jo? Který nás právě inspiruje k tomu, abychom zakládali, tvořili a plodili a nikoli ničili, zabíjeli a plundrovali. Abyste si nemysleli, že celou dobu mluvím o něčem, co je vzdálené, co se týká řeků, o kterých se dneska mluví jako marnotratnících, kteří utrácejí naše peníze v Evropské unii a tak dále. Dovolil bych si jenom upozornit na první ilustraci v knize nedávno zesnulého historika Dušana Třeštíka Mýty kmene Čechů, ve kterém vidíme staroslovanskou představu světa. Jak vidíte, je velmi blízká Homérově představě kosmu. Ano? Čili máme tady nějaké podsvětí, pak tady máme víceméně plochou zemi, v centru je nějaký posvátný okrsek obklopený osadou, pak jsou tam nějaká pole, která stělesní mužskou a ženskou část a pak přichází ta divočina v podobě lesů. Je to celé zaklopené tím poklopem těch oblaků nebo těch hvězd. Že vidíte, že vlastně naši předkové v těchto místech měli určitou indoevropskou představu, kterou Homer nepochybně kultivoval a vypracoval do filozofické hloubky, kterou jsem se vám nesnažil představit, na druhou stranu z ní nepochybně vycházel. Pokud by vás něco takového zajímalo, je možné, co se týče Anaximandra, vyjít z práce mého kolegy na Filozofické fakultě v Plzni, Radima Kočandrleho, který se specializuje na Anaximandra, vydal o tom dvě knihy, případně se podívat na Derka Capriho a jeho knížky, nebo na Patočku. A pak samozřejmě je tady k dispozici černá řada Oikumene v tom klasické příručce Kirk Ravenscroft, předsokratovská filozofie. Ano, čili nakladatelství Oikumene vydává takovou černou řadu dějin filozofie, tam máte zpracovaného Anaximandra. Co se týče Homéra, jednak jsem o tom publikoval nedávno nějaký článek o Homérovi a především je tady Wolfgang Schadewald, slavná postava německého bádání, Wolfgang Schadewald, jehož popis homerského štítu byl přeložen do češtiny a publikován v Pomfilu. To je taková edice, která se jmenuje Pomocník filozofa, Pomfil. Pomfil. V Pomfilu, který se jmenuje Mýtus, Epos a Logos. Čili v tomto Pomfilu je přeložen Schadewaldův článek o homérském štítu a pak samozřejmě existuje spousta knih, které jsou přímo věnovány pouze a jedině popisu homérského štítu. Pokud by vás zajímaly určité další aplikace, další vývoj toho pojetí světa, zejména promítnutí do ploché mapy, čili kartografický vývoj a další třeba zobrazení takzvané oikumene, čili známého světa vůči světu neznámému, v Řecku, potom v Římě a tak dále, tak můj kolega z Filozofického ústavu Pavel Blažek v minulý pátek měl přednášku o středověké představě světa, byla nastreamována, že můžete se na stránkách Akademie na Týdnu vědy a techniky podívat na jeho přednášku, která do jisté míry vlastně navazuje na tuto přednášku mojí a ukazuje, co si lidé mysleli o světě ve středověku. Děkuji za pozornost. No a samozřejmě máte-li zájem o nějakou diskuzi, otázky a tak dál, jsem tady pro vás.
Ano, ano, samozřejmě. Já bych se chtěl zeptat na to, z jakého důvodu se interpretuje ten střed toho štítu, jakože tam je i zem, že proč se to nevysvětluje tím, že zem obíhá kolem slunce jako heliocentrickou soustavu s tím, že vlastně tak, jak jste asi dobře řekl, nebo po té spirále, kde by se vlastně to lidstvo mělo vrátit k tomu ideálu, k tomu Achillovi, k tomu hrdinovi. Jakože ty postavy, ten dobytek a ty války a to, že to všechno by mělo se navrátit přes ty hvězdy a to slunce až k tomu ideálu, k tomu Achillovi. Děkuju. No tak je právě otázka, jakou zprávu nám ten štít dává, víte? Protože to bychom se dostali k Odyseji, což je samozřejmě zase, jak si řekl bych, téma per se, takže to nemůžeme dneska už rozebírat. A dobře víte, že jsou třeba autoři, kteří říkají prostě, že Odysseu napsala žena, jo, a prostě, že je teda napsaná z různých perspektiv a tak dále. Čili to je samozřejmě jako specifické téma na specifickou přednášku. Pravda ale zkrátka je, že tam máme určité pasáže z podsvětí a dozvídáme se, že Achilleus jde normálně do světa mrtvých. Poté, co ho trefí do té paty, což se dozvídáme právě v Odysseji, že jo, tak normálně zemře a jde do světa mrtvých, zatímco například Menelaos ne. Jo? Čili Achilleus není nakonec po smrti celkově ohodnocen jako někdo, kdo skutečně udělal mimořádný přínos pro, jako řekněme, ten celkový kosmos. Jo? A určité zprávy právě můžeme mít tady na tom štítě. Je to prostě válečník. Co vlastně vybudoval? Jo? Čili, jak jsem vám řekl, je to samozřejmě nějaký jako hrdina té celé kultury, ale Homer jako takový například nesnáší boha války Área. Na mnoha místech ho tam vysloveně dehonestuje a je vidět, že to je básník, který sice píše hrdinskou poezii, ale vlastně nemá moc rád válku, je to paradox. Ale vlastně jako vysoce vyvýšeny jsou tam všechny ty tendence, které směřují k míru, k přátelství a tak dále. Jo? Čili on ten, taky na tom Achillovi se oceňuje, že třeba tomu Priamovi nechá prostě odvést tu mrtvolu toho Hektora, že ho tam pustí do toho stanu, vyjednává s ním, ačkoliv by ho mohl zabít toho nepřátelského krále, má slitování. Jo? Čili všechny tyto věci se nakonec jako hodně oceňují. Čili ta vlastně válečnická stránka, když se podíváte na ten štít, kde by ten Achilleus nakonec měl to místo na tom štítu? Určitě ne v tom ideálním městě. Jo? Proto jsem vám o tom vlastně jako na to upozorňoval. Samozřejmě, že hlavní hrdina je ten Achilleus, ale vlastně on vyvolá ty problémy tím, že jako se tak rozčílí a urazí a tak dále. Kvůli tomu dojde k tomu zabití toho Patrokla nakonec, jo? Protože on odmítá bojovat. Že? Čili to je jenom jako tahle ta odpověď. A druhá odpověď, no ta země se vykládá, když se podíváte na ten model, jak jsem to tady teď našel, ta země se vykládá, že je uprostřed právě proto, aby bylo vidět, že je přiklopená tím příklopem. Jo? Že vlastně jakoby celek toho světa je uzavřen, že prostě ta puklice uprostřed vlastně znázorňuje celý ten model. Jo? Čili, že ta puklice, tak jak ji máme tadyhle uprostřed, takže je vlastně tou, řekněme, kosmologickou nebo astronomickou sférou toho štítu a proto tam nutně patří ta Země, protože je součást toho celku astronomického, kdežto ty ostatní části jsou už potom popisem toho, co je na Zemi. Čili to jsou jakoby dvě perspektivy, proto jsem to taky v tom výkladu, jak jste si všimli, oddělil. Astronomický pohled jako ve středu štítu a potom pohled, řekněme, na uspořádání světa hodnot, což jsou ty ostatní sféry. To je ten výklad. Ale samozřejmě máte pravdu, že vlastně celý ten štít je ta země. Že? Děkuju. Mm-hmm. Ano. Ve starém Řecku.
jako běžně takhle, běžně takovýmhle způsobem vypuklý, protože já mám pocit, že spíš byl ten osmičkovej typ štítu, který je plochej víceméně. A ten takový, jak je na té váze třeba. No. Tady máte, ano, tady máte ten štít. Je to samozřejmě otázka. Konec konců vidíte, že ten hollywoodský Achilleus má také tento štít, že? Nicméně pravda je taková, no, i když on je taky vypuklý, jo? V každém případě byly vypuklé, no, jo? Nebyly... No, byly, ale míň výrazně, že? Dobře, tak to je samozřejmě otázka, nakolik jako byly vypuklé, jak moc, ale v každém případě vypuklé byly. Jak je to s těmi otvory? Jo, jak říkáte, osmičky, jo? Vlastně to byly kruhy, které tam měly určité otvory. Působí to jako osmička, ale vlastně tam byly určité otvory. Tyto štíty samozřejmě jsou na té keramice, ale stejně tak jsou tam ty kulaté. A o tom, že by tam byl nějaký otvor, prostě ten Homer nemluví. Čili veškeré ty rekonstrukce, které já znám, pracují s tím modelem, já jsem se tím samozřejmě také zabýval, pracují s tímto modelem. Jo, když se podíváte, hned vedle stojí bojovník s normálním kruhovým štítem. Žádné prostě výřezy. Jo? Čili samozřejmě ze stejné doby, pochopitelně, to je jako jeden výtvor, ta keramika. Jo? Čili vidíte, že tady bojovník má štít kulatý a tenhle má takovýhle. Samozřejmě žádný jako Achilleus zřejmě reálně nežil, to je pochopitelně básnický výtvor, čili žádný reálný Achilleus štít se nedochoval, proto jsem vám taky vybral ten ideálně zobrazený z toho 19. století, je to na něm dobře vidět. A veškeré ty rekonstrukce i jako v literatuře a tak dále pracují s tím kulatým štítem bez otvorů. Máte nepochybně ale pravdu, že byly používány i jiné typy štítů. Já tady pro vás nemám bohužel obrázek, mám to v notebooku, to bych si musel pustit svůj notebook. Byly používány například i takové poměrně velké, abych řekl skoro pavézy, těžké štíty, které byly ze dřeva, teda nebyly už pobity většinou železem, byly hodně pobity kůží a měly takový těžký dřevěný rám. To jsou ty staré mykénské štíty takového typu, řekl bych dneska, pavézního. Čili bylo prostě větší počet štítů, pak samozřejmě byly lehké štíty z proutí, například lehkooděnci a tak dál, ale je zjevné, že Achilleus měl štít toho typu, který byl předchůdce hoplického, klasického kulatého štítu, řekněme spartského typu. A pochopitelně je otázka přesně, jestli ta konstrukce byla takováto nebo ne. Z toho Homérova popisu se spíš se zdá, že ne, protože je jasné, že ten model toho světa má být kruhový. To je prostě z toho celkového popisu zjevné. A tohle by nám tam tak trochu, abych tak řekl, falírovalo. Jo? Čili proto s tím taky nikdo nepracuje. Ale jistě je pravda, že se dochovalo poměrně hodně znázornění takovýchto štítů. Čili oba dva druhy štítů byly používány a z toho popisu není zjevné, který to byl. Tak jestli už nejsou žádné dotazy, tak vám děkuji za pozornost a třeba se uvidím někdy příště. Naschledanou.